Tak to, teď odbírat. Jasně, takže moje balíčky. Jak moje balíčky, Ano. no, balíčky, balíčky. Ahoj u dalšího balíčkového dílu. Jo, jo, máme další týden. A počkej, ale máme jich nějak málo. Máme, no. To je sudý číslo, to se nedělá. Je, tady jsou čtyři. No, musíme začít pomalu šetřit na další rozšíření Hearthstone. Ale to nebude určitě brzo. No, to bude brzo. Tak šest. Budeme mít blízko od listopadu. Sudý číslo. Víš, kdybychom měli tady pět a tady jedna. Počítám v prosinci. Jen odbíraj, odbíraj. Prosinec určitě... je daleko. A budou Vánoce. Dobrá, nechceš mi to dát k Vánocům? Aspoň 5 000 ušetřit. Balíček jeden k Vánocům. Aspoň 5 000 ušetřit. Jsme měli 50 balíků. Balíček k Vánocům? Mhm. Jsi se zase... Jsi se zase vyznamenal, nebo pravdě. Je okej. Jak to, že nemáme nový pozadí? Nevím, jaký máme pozadí. Tohle mě nepřijde jako poslední pozadí. To není. Asi bude jiný. To je medivovo. Ještě prdka. Ale zlatá prdka. To je ten výkon, zlatý šata. Jsem ještě neměl hrát. Ono si furt nestěžuj, si furt něco stěžuj. Teď můžeš, no. Odbírat, no. Tak to máme tři. Já za to nemůžu, to si nakoupil, to máme. Teďka to může ten, kdo nakoupuje. Já to nemám koupil nic. No tím hůř. Nic. Abrakadabra. To není abrakadabra. Ale mohli bychom ji tak překrtit, ne? No tak se předveď. Jdem stát to. Není tam nic. No vidíš, tak dneska je to čistý. Já za to nemůžu. Uh-huh. No nebo možná jo, no. Co se dá dělat? Jo, no. To už zas příště. Tak čau. Čau.